Takže čau lidi, já jsme tam na šafané, dneska jsem tady fascinuje s Peťou a Vojtou. A hrajem item shuffle, ne block shuffle, ale item shuffle. A to znamená, že můžeš startovat, debil fakt, umím to víc jak on. A tentokrát neprohraju jako druhej, ale vyhraju jako první a Peťa dostane, Peťa bude druhej a Vojta prohraje, protože tento vůbec nevím. Už to si to startovalo. Já teďka musím štěstí. Stone Brixle. Tak didi. Co máte? Mě se hra nelíbí. Já potřebuji vypálit stone a dát bricky. No, a já mám firework star. Takže, jak jsem říkal, přesně takhle to bude. Co máš, Peťo, ty? Je tady key inventory? Jo. Dobre. Když jako mohl bych... Vlastně místne. Tak. Hej kámo, zabijte vlastně. Už štěstí, já mám štěstí. Já nevěděl, že jsou v řece jako skvidové, víš? Tepi, já to teď myslel. Kámo, já mám motichu. Já myslím, že jsou morty, jakože... Kdo? Ty, Tomáš. Já... Už máte ví? Ale já co měl? Tak když co mám, tak jako nic, ale jakože... Tomáš, ale jakože měl jsem Black Wall. Já jsem to říkal vlastně, ale jako kdyby mě poslouchal. Hej, zapte vlastní, ať nemá bůh. Já se z někdy, jakožto ovce. Už děláte jako, že co děláte? A tentokrát Peťo na to nestoupeš, jo, ale musíš to mi stačit, když to budeš mít inventář. A když já vím. Nezapočte, že to budeš mít inventáři, tak já vím. Musíš vyhodit a sebrat. Víte, co já mám? Povídej. Ty to ještě nevíš, jak jsem to říkal. Říkal, my mě neslyšeli, já budu. Já vím, že jsi to říkal, ale já jsem tak trochu jako mimo, víš? Firework star. A jo? Hoši, tak já to mám taky. Tak to je GG. Co máš? Tak minus jeden bod asi tak. Co máš? Pohledu si pohledu, vole. Firework, jo vlastně. Takže co? Budeš to mít? Co na to potřebuješ? Papír a k tomu... Firework star? Jo. To? Tak to je prdele, tak to je GG. Ne, jak se to dělá? No to potřebuješ, a jo, na to potřebuješ tohle. Tak se to nedělej radši ani. Na to potřebuješ ten blaze, nebo ne ten blaze, to je ten charge, fire charge potřebuješ myslím na tohle. Už to děláte? Tomu, já už to mám dávno. Jo, jasně. Já už to mám dávno, já jsem to udělal první, já jsem měl tomu. Jo, to říkáš teď, jo, jasně. No však jo? Víš, to se našel vy, ne? Co? Lamy. A jo, vlastně, já jsem našel vás. A já jsem našel tebe. Poši, mám pocit, že to nestíhá. Já jsem kočička. Komu to mi neříkej, že tohle je 5 minut, jakoby. No jako je. Dva, počkej, jedna, A já jsem si ti na... Ale chápeš! Já dobře. Okej, tak to bude playable. Co máš, já to mám easy, to já. Co máte? Já mám granit, poliš. Ten jsem vol. Ale to jsem ani já? No, co máš? Já jen prosím pěkně, úplně to samé. Co máš? Miss Firework Star. No, tak easy, já to mám. Takže, jak jsem říkal, že já půjdu první, Peťa druhý, asi poslední. Já přesně tak, jak jsem to řekl, takový. Zatím to tak vychází. Já mám všechno. Peťa máš. Tak to si chápem, že ty máš zasraně ještě se. Jo, říká. Co měl s Peťa? Stone Wall. Proč máte něco tak lehkýho? Kámo, to jsou nevymluvej na mluvě. Ty se nevymluvej, jo? Ty jsi minulá hra, vole, tvoje, vole, jo? Ty... Já tam jednoduchý věci, prostě. A ještě se sám sebe ostříhá, aby, vole, měl ten... Kámo, jo, hoši. To se vyplatí. Už nevím, na natáčení to nebude věk svině. Dobrý. No. Já potřebuju blaze powder, chápeš? Na fire charge. Dobrý. Ty máš jenom jeden bot, jo? Možná bychom mohli dát bonus round. Měl zase minulá, to se to nejdu. Já jsem našel pouště, já jsem nejdu. Já jsem nejdřív nejdřív. Nechápu, kde ty struktury berete, já jsem prostě v obyčejným lese. Já taky. Já jsem našel dark oak, savanu, bridge, normální les, a teďka poušť. Poši, já nenatáčím. GG. Kecám. Hele, mám taky poušť. Jako není to moje video, takže já jim to tak nemrzelo, actually. Tak jo, tak podle mě to někde jestli, takový. Mhm. Tak to natočíme znovu, ne? Okay, jasně, takže máš to stejný žádný, aha, tak to je GG. GG, vole, jak se ženu hnědou vůnu. Tak to je GG. Čo je hnědá? Já mám Wooden X. To je debil. Jak se ženu hnědou vůnu? Jo, to je na lehký bloky, jo, a to si stěžuji. Jak se ženu hnědou barvu? Víš, jak uděláš hnědou barvu? Jak? Hele, smícháš hnědku. Vím, vole, co ono chobavit fakt, to je za trest.
Tak najdi hnědou ovci, já mám hnědou vlnu. Ale já potřebuji konkrét. Tak mě najdi hnědou vlnu. Ty řekl hnědou vlnu, ne? Jo, řekl hnědou vlnu, nebo. Já potřebuji kokábín. Však jo? Já potřebuji kokábín. Já mám hnědou vlnu u sebe, easy. Tak ale on potřebuje konkrét, chápeš? No tak to není můj problém, ale víš. Tak to jako dží, jakoby. Tak to dží. Kámo, já mám ruiny v poukáru. Točím, natáčím, kámo, já mám normálně zlatý věci, bude mi to vnitřený. Kámo, dělal ti flexou někdy? Kámo, tohle ne! Tohle jsme se nedohodli, hro. Já taky jsem se takhle nedohodl, jakoby. Co 2-1? Říkám, napište do chatu, kolik máte životů. Po každé hře to napište. Jo. Já jsem skipoval teďka, kolik jsme už měli kol? 3 asi. Co Vojta má jeden život, jakoby. Takže tohle je... Mám všechny, tím pádem. Já potřebuji akáciu prostě, takže já jsem bez života, tady už mám automaticky jeden život. Momentálně nepotřebuji, já potřebuji akáciu prostě, já už mám automaticky jeden život prostě. Ne, to je jungle, počkej, jungle, ne vole, to je ta... jak se to jmenuje, neříká. To se jmenuje i minulé, to je. Bažinu. Mám bažinu, ale nemám prostě akáciu. To mě mrzí. Opřímnou tu strast. Našel jsem víc krůt bajom prostě. Akácia jediný, který jsem nenašel, tady to pohutěme na to. Jich nechcení a sraní zároveň. Jo, tak to jsem měl předtím. Já potřebuji akáciu, hlavně že jsem našel Dark Oaks plus. Ale ty jsi byl tulipán, chápeš? Kam tulipán, vole? Dandelion? Tulipán, vole, ty máš kudel. Pink tulip, kámo. Aha. No a tam už je opřímnou. Tak to máš balíně, ty koko. V životě není pink tulipán, kámo. Chceš to zažnice? Je to na 1000 a minus 2000, bažino. Je to mám vzít někdo, jako... Má někdo jeho ten? Má někdo svůj... item? Nemám, vole, ne? Potřebuji akáciu. Ne, protože já nemám číst. Co to má? Je to efektivý ten item. Já jsem si myslím, že mám s tomu brick slab a pak jsem zjistil, že to je mosy. Háááá, to nebyl tak. A co? No a to nedáš, to potřebuješ nůžky, ne? Co máš, Peť, Vojto? No. Já? Jako on má všechno. Cože máš? A jo vlastně. Takže počkej, teď budeme skipovat jakoby. Ne? Mosty nenajdem, ty tulipána si taky nenajdeš a já jakoby akáciu vlastně už taky nenajdu. Já jdem. Apple. Ha. Točím někdo. Co má to? Co má to? Víte, co máš? Já jsem se mutnul, což jde mě? Ano, jo. Co máš? Mám lime glazed terrakota. Kamo, já mám podzem. Ale kamo, spruz bion. Bion je přesně ve souřadnici, já jsem ti říkal. Já potřebuji jabku třeba, jakoby. Kamo, jestli... Jabko! Ano, jabko. Říkáš, ty potřebuji jabko. Kamo, mě prostě nepadne jabko ze tří stromů. Minulou hru jsem to jako furt vyhazoval. Já mám, no aha, já mám jako ani o tom nevím. Jen tě to mi nenapsalo. No tak je jako hoší. Tak GG, kámo. Kde najdu terakotu? Takže já mám furt dva životy, takže napište, kolik máte o svých životy. Kámo, začnu terakotu jenom na tom, ne? Co máš? Kdo? Ten podzol. A já podzol, a ty máš to, Pěťo. Lime glazed terakota. A jo, aha, tak by nechtěl. Já potřebuji 8 terakot, 8, mám 5, jsem miluju. Já nevím, jako kde, jako jsem v poušti. Myslím, že je to dlátek. A tady orange terakota, můžu přebarvit terakotu, když je orange. Jak se dělá terakota? Terakota? Mhm. Musíš 4 špítky, 4 štěrky a musíš to dát do vody. Neříkej, že jedinej Vojta to nezvládne. Konkrétně ti rozkopu hlavu. A co jsi chtěl? Terakotu. A? Však to je konkrétní terakota, ne? GG. Kámo, kde bych nevypal tu noc? Terakota, víš, jak chci dělat, to bys jinak nestý. To potřebuješ vypálit, myslím. Kdybych nevypal tu noc? Sweet buddies. Pantín, já potřebuju. Dáme bonusové kolo, že jo? Nebo bonusový život pro mě. Potřebuju tu. Já bych si počítal, kolikrát jste to nedali a na konci bychom to jako sečetli, ne? To jako asi bude lepší, ne? Prostě jako se rozhodneme, kdy skončí to video, to je vlastně jako geniální. Já potřebuji nějak dýni, já potřebuji semínko dýně, takže já potřebuji ještě nůžky, já potřebuji ještě dvě žele tam vypálit, chápeš? Tak hej, dáme to, ne? Dáme, že kolikrát jsme to nezvládli a na konci videa to ještě. Jo. Ale já jsem to dal jednou, takže jednička.
Já jsem to nezvládl třikrát. Kamu, já to zvládnu, to je dobře. Já mám pro dva životy tím pádem. Jako nechci. No, takže ty jsi to nezvládl jednou, ne? Ano. A to bylo, nevím, co to bylo. A teďka to podle mě nezvládnu po dvě, protože pošlu dýně a půjdu. Ještě tohle, jakoby. Sevím to té dýně. Kdo má sevím to dýně? Já mám jenom meluny, já jsem měl minulé hře. Ne meluny, dýně, vole. Dýně, jo? To jsem možná už viděl. Zajednou, že jsem prošel kolem asi tak dvou vesnic, takže tak. Ještě budu potřebovat hnědou barvy, bo. Nebo hnědou ovci, vole. Chce mu teďka vyšel, tak se asi. Já hnědou vlnu mám, takže jsem úplně včil, kámo. Já jsem viděl tady, ale nedal jsem se, aby se vybranil, vole, tady jiný. Jakoby já si myslím, že jako dítí. Teďka bych tady dal 10 sekund máme, okej, okay, takže asi. Takže já mám jeden bod, kdo má ještě jeden život? Ne, kdo, kolikrát kdo prohrál? Já jsem prohrál dvakrát, teď mám jeden život. Jsem prohrál třikrát, tu prkínka, co máte? Já mám jeden život, co máme? Co mám? Já mám být. Takže já se vracím z něj vesnice. Tak jako já jsem prohrál, jakoby. Co jsi dělal? Já jsem ještě jenom já, prostě. Diamond pickaxe, vole. To jsem měl já minulou hru. Aha, tak já jdu jako na bytluce jako jeden, teda na jedenáctém úroveň, vole. Já se si udělám portál. Aha, jo, ale to je větší problém, než jsem si myslel, protože vole, já nemám to už, jo, já jsem si netal, nevzal ty irony, vole, co si vypal, no. A víš, co mám já? Fortune 3 sekeru. Já mám dostala. Ne, na co je to dobrý, já na to přijdu za chvilku. Já potřebuji na jedenáctou úroveň. Pop, nebo... Já jsem našel ty mančaty. Ty hade. Já tady jezdím po povrchu a hledám. Ne, co hledám, ale hledám. Víš, že hledá, co jsem si nechal vypalovat, tak tím, že si životě nenajdu. A to mi asi jedno. To je hádý můj, já jsem vůbec dobrý. Mám výkonně sebe vrah. Kamo. Mně nefunguje krasťák, já jsem musel odpojit volant. Prostě mám volant, kámo, to je fakt. Prostě volant, hraješ Minecraft, to máš ten volant, ty vole. Tak já hraju na volantu, to je to fajn. Já si říkám, proč máš zapojený volant, ty vole. Kámo, já potřebuji Diamond Pickaxe, takže držu. Tak hoši, už jsem udělal základ portálu, no mé. Tak udělal jsem dva bloky, já jsem spokojený za to úplně, pyšný na sebe. A já bych potřeboval prostě... Já potřebuji diamanty, takže držu bůhle. Potřebuješ diamanty? Ano, já potřebuji diamond pickaxe. Chci jenom udělat na mě nějakou železnou lopatku, nebo já nevím, ty kokos. A potřebuji diamantový kumpáč asi. Kurník, chápeš? Já kdybych měl víc spiderů, tak to prostě stihnu. A kdybych měl víc času, tak to taky asi stihnu. Já tak vyhrávám hru. Takže já jsem prohrál, jako já už nemám životy, nebo? Však ale hrajeme na body, ty debile. Jak na body? Nakolik jsi prohrál? Kdo vyhrál nejvíckrát, tak tohle, tak teda prohrál. Jakože kolik prostě i tomu jsem nedal. A nevím, tak jako... Dokonce videjka. Video. No tak jako video má jakoby 38 minut, takže já bych to ukončil. Jakoby. Takže doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Nezapomeňte mi like, rozober, samozřejmě jsem vyhrál já. A ahoj, vůbec, neposlouchejte ho. A ahoj.